Krásný dobrý večer, tak nám zbývá poslední týden prázdnin. Milá Ano, v září se setkáš s novými dětmi, já i škola se na tebe těšíme. Povíme si o našich prázdninách, co jsi dělala? Já jsem plavala v moři, chodila po horách, jezdila na kole a na surfu. Kde jsi byla? Já byla u moře, u řeky, na horách a doma. A co jsi jedla? Já koláče, třešně, sýry. A jaká zvířata jsi viděla? Těším se na tebe, Bára. Tak jmenuji se Bertík a líbilo se mi na koních. Jo? Řekneš, až na tebe mávne pan farář. Mně se nejvíc líbilo, jsem Krištof a nejlíp se mi líbilo to, jak mám nejlepší kamarády. Jmenuji se Simonka a nejvíc se mi líbilo, když jsme šli na Homoly. Já počí, mě moc líbilo to mě. Jmenuji se Verča a nejvíce mi líbilo, jak jsme byli na tom davelském hřišti. Jsem Martin Žezač a zvládnu se mučkovat na tom davelském hřišti. Jmenuji se Anička a nejvíce mi líbilo, jak jsme šli na Homoly. Dobrý den, já jsem teta Lucka z Klubíčka a mně se na prázdninách nejvíc líbilo, jak jsme udělali 6 táborů a ze všech dětí jsou skvělí táborníci a kamarádi a už umějí i zdravit a jezdit vlakem a čím ještě? Autobusem. Super, vyrostou z nich normální lidi snad. No a tak je čas dát s Bohem prázdninám. Návrat do školy není jednoduchý a zvlášť v téhle době, kdy se potýkáme s pandemií. A zajímalo by mě, jak se děti dívají na tresty. Mají vaši doma často vztek? Zlobí se? Často ne, ale táta málo kdy a máma to je často. A proč se zlobí? Třeba když Jára přinese špatnou známku. A na tebe... Ve školy, když přinese špatnou známku, nebo když Jára si neuklidí Lego. A na tebe se nikdy nezlobí? Na mě málo kdy. Třeba když něco zapomenu si uklidit jako Jára. Že mě nečte. A nebo že se mnou nehraje člověče, nezlob se. Třeba když natírá, já mu potom na to hned čáhnu a mám... A na tom šmouhu, pak mi třeba dá vejprask. Jejej. A myslíš si, že je to správné, že dostaneš vejprask? Ano. Když třeba já provedu, že někomu něco udělám, tak mě třeba dají na zadek, nebo mě nechají doma, aby jsem nemohl jít ven. A myslíš, že je to správné, že tě takhle potrestají? Potrestal by ses jinak? Já. Třeba, že by jsem nemohl jezdit na kole. Protože mně se to kolo moc tak nelíbí. No třeba, že si vezme vařečku nebo prta naseká nám. To nejsi moc ráda, viď? A jak si myslíš, že by tě tatínek měl trestat jinak? No kdybys třeba ty byla maminka, jak bys potrestala svou holčičku? Nevím.
Já většinou nic takového hroznýho neprovedu teďko, no už, ale dostanu vynadáno, to je to nejhorší, to kázání. Ale to nebývá tak často. A většinou, když nějaký jiný lidi dělají něco, co se jim nelíbí, nějaké nesprávné věci, tak potom doma mají špatnou náladu z toho. A víš, jak je uklidnit? Začnu se bavit s nima úplně o něčem jiném. Že třeba jim něco dáme, nebo to. Co jim dáte? Třeba bonbon, nebo tak. Ale máma radši je nejí, protože máma drží štíhlový línii a táta pořád říká, že chodí s panem Svítilem. Co děláš pro to, aby se maminka nebo tatínek přestali zlobit? No, že jim přinesu kytku nebo něco hezkýho, namaluju a dám jim to. Že řeknu tatínku odposvěta. A jak si myslíš, že by tě jinak ještě mohl tatínek potrestat? Že by mě postavil do kouta, nemohl bych se dívat na večerníčky. Třeba, že dostanem blbou známku. A nebo? No, už přijdem pozdě domů. A víš, jak je uklidnit? Radši se moc neukazovat. Jak tě vaši trestají? No tak řeknou mi, jako, abych už to příště nedělal. Mě to mrzí a potom už to nebudu dělat. Tak milé děti a vlastně i rodiče, rádi bychom vás pozvali k nám do kostelu. Proběhne svěcení tašek, což je dost důležitý. A v Štěchovicích to proběhne v 6 hodin večer, u Kiliána v 8 hodin a na Slapech v 10 hodin. A moc vám přejeme, ať vystoupíte tou správnou nohou do nového školního roku. A je to v sobotu a v neděli. See you.